na 995 je moje číslo. 5161 moje místo. Z nuly na 100, sleduj jak to roste. Je 2:15, sobota odpoledne. Vyrážíme do Ostravy, máme před sebou krásný 3,5 hodiny, 4 hodiny cesty. Jedeme 3 autama, protože jsme zjistili, že skurvený vlak je skurveně drahý. Skurvený vlak pro 13 lidí stojí 8,5 tisíce, chápete to? Takže radši jedeme 3 autama, protože jsme ekonomicky rozumní. To je ponaučení z dnešního vlogu. Ostrava, High Tour 3. Dneska ráno jsem se probudil, rozkliknul jsem DMs na Instagramu. Hej, to je péro, kámo. Ježiši. Kámo, to je divný, proč mi to ukazuješ? Kámo, to je fakt divný. Ne, lajkni to, tak uděj to jenom to, zpráva se líbí. Zpráva se líbí, dej. Co poslal do bloku? Jsem mu měl napsat, kámo, rovnou, že dobrý péro, kámo. Jsem dopad, kámo, že mě normálně tipci posílají péra, chápeš? Kdy to už ti posílám třeba 2 roky. Cesta do Ostravy dlouhá, skurveně dlouhá a doufám, že to bude stát za to. Každopádně ze všech aut, co jedou, jsme první, takže si můžeme dovolit dát si nějakou pauzičku. Všichni brečíte, že máte hlavu. Dobrou chuť, pánové, vole. Tamhle ta holka se mě natáčela, vole, tak já si tě natočím taky do píči, vole. Lyric dává IQOS, do toho čekám. Dává hlavy. To je tak, když máš, vole, v sobotu show a v neděli jsou Katovice. Rozřídí ma Jirka Kuka, vole. On už určitě chlastá, vole, totiž, kámo. Ahoj. Na mrtky. Kličku, vole. Jsme se tady potkali takhle všichni hezky. Čau. Zradu. Čau. Čau. Rank. Co? Nintendo. Nintendo? Nintendo. To je Nintendo Switch? Ahoj. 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 Ahoj, ahoj, je ahoj, to taky zdi, ahoj, ahoj, je, tak kča, ty vole, to je vlastně lidi, ne, ty vole. Všechno zábere jenom jak vole chčilu, piče. Pořádně ty ruce, je korona, korona, pořádně toho mídla. Korona. Ahoj. No tak. Ve dvě, nočím klid, vole. Pokud 214, všechny holky na lyžáku, večer kalbal. Učitelé dobrý večer do hospody, takže má skalba. Plním ledničku. Aby jsme měli energii na celou tu, že to kurva náročný. Takhle? Jo, dobrý. Můžeme jít v kapele dneska, jo? Skvělý. Yes. Přiběhne z kamenu a myslí si, že najednou budeme vtipný, vole, všichni. No, piči, vole. Jsme v backstage, chillujeme, vole, já a moje crew, vole, Nikita Rublev, fotograf. This is the Lyric Production, můj bráška, vole, gang, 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 CA, ty vole, mistr zvuku, všichni tady chillujeme, všechno je v pohodě. Už to neděláš třeba až po koncertě, ty vole, než je to jenom. No, no. Ty jsi teď se mnou rozespíval, ty vole. Máma říkala, že chce mi, abych měl hlasek Aleš Brichta. Co to píská, no to je síl. Konečně se děláš, I'm gonna get you out of the bathroom, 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 I'm gonna get you out of the bathroom,
Tak, jsme na další zastávce Tytour, tentokrát jsme v jakém městě lidi? Ostrava. V Ostravě. Posloucháte Raného dlouho, nebo od Kytex Mumpy, co jste ho zaregistroval z poprvé, veď? Nějak nevím, třeba rok asi, tak rok. Tak to je v pohodě. Jak se jmenuješ? Anastázia. To je důležitá! Nice. První jeho song, co jsi slyšela? A instantní čupky, se schyzám. Náhodou do mošpitu dneska půjdeš? Jo, to určitě. Jsi tady s přítelem, jsi tady sama? Ne, s kamarádkou. Takže budeš nabalovat tady chlapy? No tak jasně. Líbí se ti René jako kluk? Jo, ježíš. Takže kdyby René byl free, tak jdeš do něho? Ano. Už nemám na nic, co bych se zeptal, kámo, to jsem slyšel všechno. Ostrava! Varoval před tím, co to bude stát, a že ten život jsou vlastně skurveně strmý schody. Nikdo se mě nezeptal, jestli vůbec chci tu stát. Nežádám povolení, stejně tady stojím ready. Nikdo mě nevaroval před tím, co to bude stát, a že ten život jsou vlastně skurveně strmý schody. Jedu kolo, jedu nahoře, schody života, a když padám, vstávám. Buďte se mnou! Jedu kolo, jedu nahoře, schody života, a když nedám, to mám vás. Hele René, jo, vyber si jakou chceš. Tohle? Prosím tě, podepiš si tady, kamkoliv tam. Zkontroluj si, že nejde to nějak smít ten podpis, že to nejde prostě. Nejde to? Okej. Okay. Dej mi ji, prosím tě. Hej, budu ničit, jo, sice. Ve mně to trochu, že budu ničit kartu od tebe, ale... Prosím tě, dej si takhle mezi zuby. Neboj se, není, že na to žádnej koronavirus, nebo ne? Hele, já si nebudu ten štukat. A taky ji podepíšu, okej? Okay? Chytni mi ruku. Podrž karty. Mám dost kriplovský podpis, takže... Ty pičo! To pičo! Zde mě, že nemám alkohol. Jsi prosím mě za Jirkou na meč, aby mu dal Thai CDčku, kdy ho posíláme. Ne, ty vole. Na merči ti dají CDčku. Ty vole, říkáš prdel, vole. Můžeš udělat kontrasy. Hej, čímé, vole, že to Polo by dneska ujelo, že dostane pokutu, vole. Aha, Pole, litr. Já jsem si řekl Běňo, přeci jenom mám doma ženu a děti. V druhém refrénu, že by lirik dával do filtru, to víš já, ale někdy zvali bez tebe umírám. Jo, jestli vy udržíte tempo, i přesto, že vám stlumí, tak my máme klik. No ale ten klik vám jede i přesto, že to hodí do filtru. Já si myslím, že jo. Poprosil bych ještě jednou za bučení pro Nikitu a Petra, že už tady spí. Takže 3, 2, 1. Ale zároveň
poprosím potlesk pro Paula Cihláře, našeho bubeníka, že koupil další flašku absolutky a zachránil párty. Salto! Ne. Jo! Pravý. Já bych dal hromadný potlesk pro Paula, že dal skvělý salto. Teď si tady byl konečně včas. Takže... Ještě jednou potlesk. Já bych ty postele vyměnil a nikdy jsem špatný výrazy z okna. Takže já si přijdu, jak když stavím kámo bunkr, když mi bylo 10. Wow. Jak dáváš ty větvičky na sebe a doufáš, že to vydrží první vítr, ty vole. Co? A vole, a už na to píčo odsuň se, vole, na toho polovinu. Kdo to doprcal? Já tak kvůli z basovy. Ne. Nechceš jít na ten bar? Půjdu na jeden drink, nikdy se neptám, jestli smí. Čau. Ahoj, jak dlouho jste spali? Ale spali jsme přesně. Takhle jsme spali. Přesně hodinu. Takže v topu. Takhle. This is the lyric z rohlíku. Lyric z rohlíku, ne? To už mi to je nějak někdo přes pěty. Tak má přítelkyně. Taky okraté na maty, vole. Dobré ráno, myslím si. Hrozný kámo, dej mi pěstí, abys mě vypnul, ty vole. V Kunvaldě na východě Čech, růste památná bratrská výpa. Kámo, zase, to je čtohle, ty vole. Držíš mě jako v řetězech, zkoušel jsem volat, ale ty to nebereš. Vemu si hypotéku, vole, dělám si ti děje, jsem na to, vole. Jsem na celý hore nerango, a jo, tajtůr! Jo, čurák, vole. Jedeme z Ostravy domů, máme kocovinu. A vůbec nechci mluvit na kameru a tohle byla Ostrava Thai Tour vlog číslo 3, vole, čus. Paráda. Dobrý. Dělaj, že jsi extra, dělaj, že jsi extra, na mě nedělej frajera, říkám mě bez přestat. Dělaj, že jsi extra, dělaj, že jsi extra, na mě nedělej frajera, říkám mě bez přestat. Dělaj, že jsi extra, dělaj, že jsi extra.